Nevím vůbec, kolik těch čajových lístků se tam má dávat, tak já tam dám asi 5. Ups, no to je jedno. Nezdar, čuji, nezdar, nezdar. Jsem najezená, umytá, ospalá a teďka si jdu zesvětlit trochu vlasy. A jdu se převlíct. spíš oblíct. Tak, já jsem si tady nechala vyluhovat pod pokličkou ten heřmánkový čaj a asi to odnesu ven, abych to tady doma všechno nezamokřila. Jak můžete vidět, ten čaj je ještě horký a protože mám být v 11 hodin, tedy za hodinu, u kadeřnice na nechtech, tak ho budu muset trošku schladit. Mezi tím vlastně, co se mi to chladí, tak si učistím zuby, nějak se upravím, abych potom rovnou mohla jet na ty nechty a vidíte, prosím vás, já doufám, že to vidíte, ale mám úplně červený oči a já už nevím, z čeho to mám, prostě já nemám žádnou alergii, nic. A mám strašně suchou tady pokožku, takže pokud byste mi řekli nějaký recept, jak tady tohle změnit, tak prosím mi to napište na Instagram. Protože už je to asi 4 měsíce, fakt jako mažu různý oční krémy, normální krémy a nic nepomáhá, pořád mám takový červený a všude suchá kůže. A ani peeling tomu prostě nepomohl. No, takže teďka jsem se ještě zlomila tripod, tak ho jdu, vidíte tady je kousek, tak ho jdu prostě tamnou pistolou nějak jako přilepit. A teďka jsem z takové blbé strany, kdy na mě svítí slunko z opačné strany, to je jedno. Ale chtěla jsem vám říct, že vlastně ty vlasy byste si měli jakoby prolívat, nebo jak to mám říct. Já už nemám mluvit zase. Ráno ještě nejsem rozmluvená, nebo ráno bude 11. A potom byste si tam vlastně ty namočené vlasy měli nechat tak 20 minut. Ne samozřejmě v tom, ale prostě ty mokré vlasy byste si měli nechat působit tak 20 minut a potom se je umýt. Takže jdeme na to a doufám, že mi to teda ještě o trošku zesvětlí, protože já už jsem to jednou dělala a fakt to pomáhá. No ale tady tohle mám od své kadeřnice, ale já když jsem si to googlila na internetu, tak to tam psali taky, takže můžete vyzkoušet. Jdeme na to, bude to vypadat sice divně, ale tak zkusíme, uvidíme. No ne, šindulku. Takže teďka budu venku s těma mokrýma vlasama tak 20 minut, aby to prostě působilo. No, protože nestíhám, tak si půjču Jirkovu koloběžku, je nabitá a jedu teda na ty nechty, no. Trošku nestíhám. Krásný. Tak jo, děkuju, nashledanou. Taky jdeš na kolobce? Jo. Naschle. Teď strašně vysvětlo slunko a budu asi přesvícená, takže za to se omlouvám, ale nechty už mám hotové, zase krásné, já jsem prostě na ty barvy úplně šílený, to na mém Instagramu určitě můžete vidět. A rozhodla jsem se, že protože mám tady kousek babičku, tak ji půjdu navštívit, protože už jsem ji dlouho neviděla. Jo, to je ten sancourek, to je moje Afina. No a potom pojedu ještě do Teska, protože potřebuju něco koupit a
potom teda už dom. A je 12 odpoledne, takže já si myslím, že babička dokonce bude mít už udělaný oběd. Čau! Tady nikdo není? Čau, děda. Jo, já jsem říkal, ne? Ne. Je tady babička? Je babička doma? Babička je v Aqualandě. Cože, babička je v Aqualandu? No. Ty brďo, ta se má. No tak já jsem si šla kouknout, jestli tady je, ukázat já nový nechty. Já jsem slyšel nějaký hlase, já myslím, že venku. A jo, tak to nemá. A teďka jdu do Teska pro smetanu vlastně, abych mohla dělat panakotu a zrovna jsem svezla i ze školy Jirky, takže aspoň nemusí jít pěšky dom a já teďka jdu pro tu smetanu. Jirko, počkej tady, jo? Dneska mám k obědu špenát s masíčkem. Aha, ano, takovouhle porci, prosím vás, já s ním. Nedávno jsem se dívala na vlog Aničky Šulcové, co teďka jakoby vydala, a ona říkala, že tam v každém vlogu skoro pořád jenom vaří a nebo peče, spíš peče říkala, a já si myslím, že to mám úplně stejně, takže co by to byl za vlog, kdybych tady něco nepekla? To vlastně, to se nepeče, nebo ne, to se vlastně nepeče, ale to je jedno, uděláme si takovej moučník panakotu, já si myslím, že to všichni znáte, já tento moučník úplně miluju, nebo desert, nebo já ani nevím prostě, a vždycky, když jsem na running sushi, tak to tam jezdí a jsem úplně nejšťastnější, a je to takovej prostě lehkej, takový letní desert, a už jsem ho dávala i na Instagram. A všem se vám líbilo a chtěli jste recept, takže jdeme si to udělat. Jo, a teda na sluníčku by vypadaly ještě hezčí ty nechtíky, ale jsou prostě krásný, já jsem na takový výrazný. No a tady můžete vidět, nevím proč se mi to video nechce zapnout, ale tady můžete vidět, jak to bude vypadat. Já jsem to sekajdala na stůl, protože jsem před chvíli dojela z toho obchodu a vlastně budeme na to potřebovat, já si musím vzpomenout, co vlastně na to budeme potřebovat, ale asi tyhle tři smetany na šlehaní, 31%, 4 plátky želatiny, potom vanilkovej cukr a moučkovej cukr, to budeme potřebovat na tu celou směs a potom na polevu, to vám řeknu za chviličku. Takže přilím tam všechno tu smetanu. No a potom budeme potřebovat nějaký vanilkový cukr, já tady mám tyhle 3 po 10 gramech, takže 30 gramů. Možná, aby to bylo víc vanilkový, tak tam dám ještě jeden sáček, takže 40 gramů. No a pokud to nebude dostatečně sladký, protože já mám věci ráda sladký, tak to ještě vlastně osladím moučkovým cukrem, což ta paní tam dávala tak či tak, takže možná bych tam ten moučkový cukr stejně dala. No, já tady při tomhle taky improvizuju, takže uvidíme, jestli tam dám teda nakonec 4 sáčky nebo jenom 3. Teď tam přidám ten moučkový cukr. Jirko, běž pryč! Ach jo, dívejte, jak zase fakt jako extrémně prší na té kameře, to ani nevidět, tak prší. Takže teďka jsou tady i kroupy, no skvělý. Prosím, ať tohle už končí. Protože zase šíleně prší a u nás je uvolná potopa, tak musím vlastně zapnout to světlo, abyste vůbec na mě viděli. Ale želatina mezi tím nám nabopnala, to stačí třeba 10 minut max tam nechat. A teď ji uviděláme a dáme ji zvlášť do tady této misky. No a teď to dáme asi tak na 4 hodinky do ledničky se říká, ale nejlepší, když to tam necháte celou noc, ale tak samozřejmě, že nevadí, když to tam necháte jenom ty 4 hodiny a asi vám to vystačí tak na 6 panakot. A vlastně dneska s hukama jsme měli jít ven, ale tak tam prší, že úplně to nevidím, možná půjdem někam do restaurace. Ale je to naprd, protože tohle mě už fakt nebaví, jak pořád prší a Sandy nakňučí, takže já ji jdu vypustit. Chceš jít ven? Jo? Tak pojď.
Já teďka právě koukám na Petru Lablihair, to je prostě pro mě úplná srdcovka. Úplně jako jí zbožňu. A to jsem ještě nikde neviděla. No a vy víte, že jsem asi před pár dnama byla na svatbě mé paní učitelky a taky jsem jí tu svatbu natáčela. Nemyslím si o sobě, že jsem nějaká profi kameramanka a zároveň jsem to dělala poprvé, takže uvidím, co z toho bude. Trochu se bojím, aby to dopadlo, ale tak zkusím jí to sestříhat a uvidíme. Akorát rychle trochu domolovávám, udělám se něco s vlasama nebo se nechám colíku, ještě nevím. Potom sednu na kolo a rychle frčím za kamarádkama. Venku je pořád nějak hnusně, takže asi půjdeme do té restaurace a snad to bude v pohodě a užijem si to. Ještě si na poslední chvíli opravu a finu. Můžete vidět, jak už dlouho ji mám. Tak, už jsme přišli, já jsem si dala bramburky, Kaja si dala knedlíky, nebo co to je, jak se to jmenuje? Knedlíčky. Latinka si dala, ona je totiž z Německa, víte, a ona si dala, palačinky a Market ještě čeká. Já se s tebou podělím, ale jak to přišla ta paní, tak si dej moje chipsy, ňam. Já tam nechci jít, ale... Soustředila jsem. Nejsi zaostřená. Jenom jsem zapomněla říct, že jsme, už je fakt večer, ale už jsme tady pěkně dlouho, že? A šli jsme k Market. Tady této, ne, této. A tohle je Kája, moje sestřenice. Ne, ale vy jste ji mohli vlastně vidět už, když jsme byli malí. Na mém YouTube kanále, teďka prostřih. Jsi zase něco zapomněla, že? Něco zpátky, nezačím důvod. Takže ještě tady chvíličku budeme a potom půjdu dom dodělat pana kotu, takže. Ne, ty jsi něco mluvila, ne? Ale ahoj všichni, a já. Já jsem na mé druhé Jirka v tu chvíli úplně. A nebo asi bylo jak u nás před barákem. Ježiš. Ten konec té ranní rutiny. Ty vole. Takže doufám, že se vám to líbilo. A teďka Kaja. A Karolina. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Dalo nám hodně práce a musím tady poděkovat Kaj, která to všechno natočila. Je to její zrcadlovka a tady máte její Instagram. Hoďte jí follow, olajkujte jí všechny fotky a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj. Ne, ty jsi dělala tohle. Jo. A ty, já jsem měla tu patku ještě, ne? Hozenou, Ježíši Kriste. Ten Ježíš, to vám se musím dát. Jo, jak jsme byli v tom autě, jak ten výrobný auta. Jeď, ne? Jeď už ne, jeď ne. Můžeme jet. Jeď, ne? Teď už jedu, uklidni si, prosím tě. To je strašný, každý den toto. Ano, ne, a ty, však už jedu, pane bože, nebo něco takového. Jo, ty jsi úplně to, ty něco, a já, pane bože. A mě byla myslela jako sestřenice, že ty děláš taťku nebo mamku. Toť vše a uvidíte určitě nějaký prostřih. Sepla jsem si takhle úplně krásně, ne, je to úplně hnusný, prostě vlasy. Pana kota nám krásně stuhla za celý den, takže my teďka uděláme na ní takovou polevu a já si to trošičku asi ten recept poupravím. Budeme asi potřebovat nějakých 200 gramů malin, nějakou želatinu červenou a cukr, to je všechno. No a tady tohle želé můžete použít a nemusíte. No a teďka by se to takhle mělo prostě předsedit, aby tam nebyly žádné ty zrníčka, ale mě ve finále ty to strašně čudí, ale mě ve finále ty zrníčka tam vůbec nevadí, takže i když já to předsedím, tak tam trošičku ty zrníčka přece jenom dám. Já už tu panakotu jsem tak nějak dodělala a uvidíme ráno, takže zítra se vám ozvu. A koukneme se na to společně, jak to vypadá. No a jak už jsem vám říkala, je ráno a já jsem tam nechala ty zrníčka, vypadá to teda úplně luxusně. Stuhlo to suprově a já se těším, až to ochutnám.
Já jsem opět na bytě a tímto bych se s váma chtěla rozloučit. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Bylo takový spíš trochu oddechovější. Nebylo tak možná akční jako každý vlogy, ale to samozřejmě nemůže být, musí to být nějak vyvážený. No ale pokud chceš vidět, co dělám víc než jenom tady na videu, tak mě určitě sleduj na Instagramu a určitě dej odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!